A já vidím, že studenti to mají rádi, takže ještě jednou jim pořádně zatleskejte, přátelé. Ať jim to jde o 100% lépe. Samý debil nebo blbeček? Teď se podívejte, debil blbeček. Akorát tamhle vzadu, to je snad jediná výjimka, sedí dva blbečci vedle sebe. Prosím, pojďte na taneční parky. Oh.
dne noviny číst a pak cigáro, pohoda, klídek, leháro, nejspíš jsem jenom línej čím dál víc. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Chceš, abychom trpěli? Co tady za zblblí? Vy už to máte za sebou. Takže dáme panové ještě jednou potlesko. Přijdu čtvrtová.